Ahoj, já jsem Sestavitel a... Ano, podívejte se co tady mám. Je to deluxe edice nové Skywalker ságy. Chtěl jsem udělat unboxing tady, uh, no nějak se mi to nepovedlo a... Tak nějak už jsem si to otevřel a... Tak nějak už jsem to možná hrál trošku. <laughs> Nevydržel jsem, co už... Ale i tak si myslím, že si můžeme udělat uh, unboxing krásný, hezký. Jo, podívejte se na to. Krásná krabička, ne? Je to naprostá paráda. A ještě, si při, když si, ještě, ještě, ještě než si otevřeme, samozřejmě, tak vás jako chtěl moc poprosit o like. Po případě ten odběr moc mění podpoříte, anebo k ní sdílením. To bych samozřejmě, byl, bych byl taky rád. Jo, a Instagram to taky dole v popisku videa. Tak jo, teď už se jdeme konečně otevřít. Je to teda. Uh, jak si můžete všimnout, deluxe edice. Kdybyste chtěl vědět, tak na tom obalu ještě tady byla nálepka, že tam, že tam je ten Luke Skywalker a ten, ty DLCčka. Tady to máte. Tak jo. Takže všechno jsem vám tady ukazoval, stačí už jen otevřít. Vlastně, ještě jsem vám chtěl ukázat tady toto. To jsem dostal k tomu, takže jako dostal jsem tady zadarmo k tomu další polybek. Ten nevím, jestli úplně si chci jako otevírat, protože však co by ne. Investice do budoucna, ale tak co už. Otevřeme a vidíte, že tady máte dvě přihrádky, jo. Jednu už tady máte na samotnou hru, kterou si takhle můžeme vytáhnout. No není to parádička, není to nádherné. Na PlayStation 5 to mám. A na konci si dáme nějaké moje první pocity z té hry, protože ty jsou to, to, to já už, si, už jsem něco z té hry odehrál. A to, co je jako velice hlavní, tak je. Tak je toto. A toto, přátelé, je jako velice asi vzácný zběratelský kousek. Protože ty ceny jsou úplně šílené. Já už jsem to dával na, na instagram. A kdo mě sleduje, tak mě tam samozřejmě sledujte, do popisku videa máte samozřejmě odkaz. Tak bych si vám mrknul, protože už jsem to tam dával a tohleto je úplně, úplně šílenost. Protože když se pojáte na ebay, na tyhle ty ceny, kde se pohybují, já vám to tady teďka dám ty ceny, jo, tak to si můžete všimnout, že to úplná šílenost, jako ty ceny. Za toto, to je úplně něco šíleného, ale prostě je to tak a já tomu nerozumím. Tady tohle to prostě může mít úplně každý, kdo si prostě jednoduše koupí tady tuhle deluxe edici právě Skywalker ságy, jo. A já tomu nerozumím. Takže samozřejmě nebudu úplně hloupý a nebudu si to rozbalovat, jo. Prostě já se to nebudu rozbalovat. Já vím, že byste asi chtěli jako vidět, jak, jak jako recenzi, jako jak to vypadá ta figurka naživo, ale bohužel prostě jako Tohle je lepší investice jak do kryptomín. takže to si jako tady necháme a vlastně tam už jako kdyby není nic, jsou tam jenom takhle ty dvě přihrádky na právě tu hru, kterou máte tady, je to úplně to samé vlastně, z druhé strany je jako tady, vidíte, úplně to samé, klasický, boom, tady CD, že v, mé, v mém Playstationu, že ano. Tady máte nějaké ty reklamky samozřejmě, že ano a nějaké řeční kódy tady máte, když si tady zajdete na tuto stránku, tak tam dostanete ty koordinaty na ty, uh, nějaké ty postavy, což já už jsem tam byl a co solidní, doporučoval bych si ty kódy dát hned na začátku hry, protože vám to zpřístupní fakt jako zajímavé postavy a ty jsou jako že Velice pěkné, velice pěkné. Mezitím, než to tady schovám, tak vám řeknu první pocity uh, z této hry. Jo, tato hra je úplně úžasná, prostě. Uh, dohrál jsem první epizodu, dohrál jsem skrytou hrozbu a musím říct, že tohle je nejenom, že to je nejlepší Lego hra, to je jako, to je jasné, že to je nejlepší Lego hra, ale to je něco mnohem víc, to je. To je tak skvělá hra, prostě, nevím, jako určitě na to udělám recenzi, na celou tu hru, až to projedu si úplně všech těch devět filmů, tak bude stoprocentně recenze, Teďka jsem ho chtěl tady dát takový rychlý unboxing plus ty mé první pocity, takže mé první pocity jsou prostě úplně geniální, těším se navíc, myslím si, že první epizoda je prostě taková slabší, jakože, J jako i film, že samozřejmě, a proto to možná nebylo zas tak super, jako já jsem si to užil i tak, ale oproti těm ostatním si myslím, že to bude také trošku horší. Ale i tak, je to naprosto skvělé, všechno kolem toho, ty mechaniky, všechno si vysvětlím, bych řekl v recenzi. Takže tak, prostě, je, pokud nemáte tu hru, tak já bych doporučil vám to stoprocentně si to vzít, i tu deluxe edici, protože prostě máte tam, máte tam toho luka, a to, to je prostě úplně, Úplně jinde, jo, ten look to je úplně něco šíleného Slyšel jsem, že to bude jako made for promo Což bude asi, to trošku pohne s těmi cenami Což bude docela zajímavé vidět Ale jo, to jako uvidíme Uvidíme, co bude, takže tak takže tohle byl takový rychlý unboxing, napište mi do komentářů, jestli máte Skywalker Saga, jestli už jste jí hráli a po co na ní říkáte, nebo je tam nějaký šílenec, který už ji dohrál, no napište mi to do komentářů. Tak jo, já se na budu dalšího videa, další video bude zase, to budou takové dvě kratší videjka, které výjdou docela rychle, nezvykle to budou dvě videjka za týden. A bude to recenze zase opět, ale bude to recenze na nový Ninja Go set. Bude to... No, vám to nebudu říkat. Těšte se. Tak jo, naskládanou.